Ahoj, já vás všechny moc zdravím a chci vám dneska ukázat dračí ovoce, ale trošku jinak, než ho znáte. Já vám chci ukázat dračí ovoce, jak dozrává tady na tom kaktusu. Takže tohle je úplně malinkatý dračí ovoce, když ještě nemá červenou barvu. A roste na tomhle tom kaktusu. Jinak teda ten kaktus je úplně obsypaný dračím ovocem. A tady jsou nějaký děti, tohle je komák, tamhle to je ketut. Sayadari Čeko. Čeko. Čeko republik. Čeko republik. Čeko republik. Jde na pakabar. Bike. Bike? Tak mají se prý dobře. Hello. Sayalihat itu. Buahnada? Je. Tak já se ještě vrátím k tomu dračímu ovoci. Je, saya bisa bahasa Indonesia karena saya tinggal di sini lama. Dari mana? Dari Čeko. Čeko republik. Di mana itu? Di Europe. Evropa. Europa. Je Evropa. Bisa bahasa Inggris. Bisa bahasa Inggris juga. Takže se ptali, jestli umím anglicky. Jo, tak tohle je gede. Kamu gede? Nga, ini loh, iloh. Luh? Aha, dan siapa nama kamu? Ayu. Kamu? Putu. Putu? Yes. Ketut. Ketut. Komang, ketut juga, kamu? Luh, eput, kamu? Ayu, ayu, mandari, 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 luh, dan kamu? Kadek, kadek, wow, terima kasih. Tak známe celou vesnici. Je, moment, saya ambil video itu dan nanti, ok? Okay, bisa. Nomor HP. Okay, moment. Catat nomor dia. Okay, sebentar. Okay, tak chtějí ode mě telefonní číslo, okay, ale já než dodělám tady to video s tím dračím ovocem. Takže jsem jenom chtěla říct, že tehle ten kaktus je celý obsypaný plodama. Je jich tady spousta. A tady jsou i mrňavoučky. Tak, a jinak vidíte, že každý vás hnedka zastaví, protože je turista. Turista tady prostě žádaný zboží a každý si s váma chce hnedka vyfotit. Tak já si s nima udělám fotku a dám jim to číslo nebo nějaký kontakt na Help by Sarah.